Vacenovice zaplavili běžci. V rámci 6. závodu Moravsko-slovenského běžeckého poháru běhu osvobození Vacenovic se do malebné obce na Slovácku sjelo více než 500 atletických nadšenců. Ti se i tentokrát museli popasovat s nástrahami specifické písečné tratě. Letošní už 42. ročník běhu osvobození Vacenovic nabídl o 16. sluncem zalité dubnové sobotě nejprve zápolení v dětských kategoriích. Malé atletické naděje se před samotným závodem odreagovaly na pískovišti a pak už jen čekali na pokyn ke startu. Běželo se mě dob, že tam byla jenom lovinka. Já doma jo chodím běhat a ještě jednou jsem tady na ten běh trénovala. Já už jsem vyhlála na Apaluše 2 medaile, když jsem lyžovala. Přestože někteří mladí závodníci s běháním začali teprve nedávno, přípravy na samotné sportovní klání berou od samotného začátku velmi zodpovědně. Cvičili mají činkama, běhal jsem a dělal jsem ty kliky a vytahoval se na hrazdě. Poté, co si své běžecké chvilky odbyly malé naděje, se na startovní čáru postavili účastníci hlavních kategorií. Mezi muži patřil k jedněm z největších favoritů 20-letý hodonínský borec Filip Sasínek. A taktika? O té měl před startem závodu na 6 kilometrů jasno. Tak rozběhnout to s rozumem, rozdýchat se v průběhu prvních dvou kol a v koncovce zaútočit. Do jakého místa to budeš brát jako spokojenost, jako úspěch? Tak samozřejmě chci vyhrát, ale uvidíme, jak se konkurence sjela. Říkám, chci vyhrát, ale zklamaný nebudu, když tam nechám všechno a někdo mě porazí. Tak 164 startujících na startu 42. Filip Sasínek nakonec roli jednoho z favoritů jednoznačně potvrdil. Přestože mladý hodonínský závodník ještě v prvním kole běžel společně se svými soupeři, s přibývajícími metry se mu podařilo své soky setřást. Pro vítězství si pak doběhl v suverénním čase 21 minut a 9 vteřin. Mezi ženami pak královala na 4-kilometrové trati drnovická vytrvalkyně Irena Pospíšilová. Dneska se běželo výborně, nádherné počasí a vlastně trať překvapivola asi všechny závodníky tady v tom kopci, kde je navátý písek, ale jinak vlastně v průběhu závodu jsem si to všechno hlídal ze skupinky a do posledního kola jsem si vyběhl a nikdo mě nezachytil, takže už to byla potom snadná práce pro mě. Běh osvobození Vacenovic, který je součástí Moravsko-slovenského běžeckého poháru, přitom patří k tradičním sportovním podnikům tohoto druhu a organizátoři si bez něj prakticky nedovedou běžeckou sezónu představit. Je to závod, který dá se říct, kdyby nebyl, tak by to bylo jak za 10 závodů, kdyby jsme ztratili. Protože výjimečná trať, kdo to nikdy neběžel, tak neví, co to je, protože je to písečné, ale to by nevadilo, že je to jenom písečné, ale jsou tam výběhy v takových dunách, kde se boří závodníci i 15 cm v písku. To znamená, že ten závod, polovička startovního pole, prvních 5 roků nenávidí, pak jich dalších 5 roků miluje, protože doopravdy se to musí naučit běhat. Ale jinak je to tradiční závod, jak 42. ročník o ten svědčí, kde tradičně je velká účast dětí a dneska výjimečně velká, protože od těch dětí bylo okolo 320, celkově to bude se pohybovat okolo 500 startujících. Vyšlo počasí proti minulému týdnu v Mikulčicích, je to nádhera, ale hlavně je tady perfektní atmosféra, to znamená tady ty pořadatelé místní, kteří to fakt dělají těch 40 roků, tak se o to starají a musím poděkovat obci, která navázala, když tady byla ta krize před 10 lety, a hrozilo to, že to zanikne, tak to obec vzala pod křídla a funguje to na úžasné úrovni. Takže jsem velice spokojený a rozhodně je to v ten seriálu výjimečný závod, co se týká jako terénu, na kterém se běží. O oblíbenosti vacenovického závodu přitom podle pořadatelů svědčí i tradiční rozmanitost startovního pole. Běh osvobození má navíc jedno velké specifikum a to je v jeho neměnné trase. Si nepamatuju, co sem jezdím, že by se běželo jinak. To znamená, běhá se furt stejně, v stejném okruhu, ty kořeny tam trčí furt stejně, jo, je to prostě takové, jak
jaké to bývalo doopravdy pro ty generace předcházející. Nic jiného se nezměnilo, je to tradiční trať. Úplně všichni dopředu ví, na čem poběží a nic se nezmění. Stejně jako je tento běh mezi závodníky oblíbeným podnikem, zrovna tak i pro samotné Vacenovice je významnou událostí, která má v obecním kalendáři své skálopevné místo. Tak samozřejmě už to číslo samo o sobě říká, že je to velká akce. Pro obec je to obrovská prestiž pořádat tady tuto akci. Samozřejmě to běh osvobození, takže to taky něco o sobě vypovídá. My samozřejmě se na to chystáme vždycky dopředu, jsou k tomu schůzky. Vidíte, že dneska je tady spoustu běžců, máme víc jak 500 běžců, takže máme rekord v tomto roce, takže se moc těšíme a je to taková fajn akce. Asi drtivá většina závodníků by se shodla na tom, že běžet v příjemných scenériích okolí Vacenovic je osvobozující pocit. Název závodu je ale odvozen od něčeho úplně jiného. Vacenovice byly osvobozeny právě teď v dubnu, takže každý rok je ten běh pořádán na tuto počest. Vím, že ano, že ten běh osvobození býval trochu zapomenut, jak občany, tak i běžci, no ale domluvilo se jak tady vedení Mogulu, to znamená sportovního klubu, tak i obce a dali se dohromady a podrželi tu soutěž těch těžcích rocích a vytáhli teda do toho dnešního dne třeba, kdy vidíte, že ta účast je opravdu obrovská. Málo kdo možná tuší, že Vacenovice jsou úzce spojeny s jednou z našich nejvýznamnějších atletek, Danou Zátopkovou, proto i v budoucnu by místní rádi viděli, aby dnešní mladá generace šla ve stejných šlépějích. Tady býval dřív opravdu velký atletický oddíl, ten zanikl časem i tím, že těch dětí opravdu méně teďka na těch vesnicích, ale pořád tu myšlenku máme, ale vidíte, jestli jste viděli ty malé kategorie, tak těch dětí tady běhá hodně menší, takže doufáme a věříme, že se nám to občas podaří. Paní Dana Zátopková, která na Vacenovice nedá dopustit, protože tatínek pochází z Vacenovic, tak jsem ráda jezdí a vždycky to sporu probíráme, takže dokonce nám dali nějaké peníze na to, aby jsme ten atletický oddíl tady rozjeli, takže se pokusím a uvidíme, jak se to podaří.